A já se snažím hrát na dvojku, ale vidíš, že oni mají větší. Super pol. Mám exhaust, abych ho náhodou nezabil. Tak až budu mít spell, vole. No je, tak ale já jsem ho naschval byl, aby jsme mali, ano. Musíš dať. Okej, sad. A render, nemá úplně. Dokonce si mi nechal kill. Tak, ta je greedy. On pohledě. Tak někdo. You burn to museum. You mad fuck. Charge tebe. Chci si dať flash, no. Powerpoint. Alistair mi. Pol. Láveč. Teto taky postral. Pol. OK, no, sa. No, už to začíná. Už to prichádza. Kto ty? To si ho nemohol nechať. To si ho nemohol nechať. Tak to je traja, nebo ne? Aha. Ja svoj sa netáčim. Nevydala? Damas, jaký on? Nom. No. Dobrý, ne? Viděl jsi to? Ale všude mám boty, že jsem se kupil. Ježišmarja. Byl Ezreal. Ještě si přijde pro to ráno. Raktory má full AD věci, okrem keď není to Rengar. Chce vypnout mozek. Ty si ještě nespal, že? Ne. Ne, mi začal až dojít. Vadí ti to retane? Aha, hej. Dajte vardu, mám port. Tak oni jsou tam full AD. Eat fish. Kudáka, uděko. To je hnusný. To si musíš prepnout. No to kurva. Dem džuk. Veš kunde. Ibo. Tady, co tam může to být? Jsi taky přišli u mě. Uděl jste to, veš veci, ne? To to nezdálo, ten malý skrda bez bomby. Okej, sad. No, Rengar!